jestli je někdo, kdo zná Boží slovo velice dobře, tak je to právě Satan a jeho padlí andělé, že začali protivenství a nesnáze. Tato paralela se v písmu neustále opakuje vždycky, když Pán Bůh naplňuje svá proroctví, naplňuje to, co zaslíbil. Vidíme, že ďábel, jako ten nepřítel, stojí v té opozici a snaží se, samozřejmě marně, ale snaží se, ty boží plány a boží proroctví mařit. Asi ten nejvíc známý případ pro křesťany je, když se udály okolnosti přesně tak, jak byly předpovězeny vzhledem k narození Mesiáše, tedy prvního příchodu Pána Ježíše Krista na tuto zem. Víme, že Satan skrze krále Heroda činil všecko proto, aby se toho zaslíbeného krále Mesiáše dítěte zbavil. A my také samozřejmě z písma víme, že ať se ďábel snažil sebe víc, nikdy nemohl zabránit Pánu Bohu naplnit jeho úmysly. Ďábel totiž to není rovnocenným soupeřem Pána Boha. My si musíme stále připomínat, že ďábel je stvořenou bytostí. Je velice významnou bytostí. Když bychom se podívali do písma, zjistíme, že je řazen původně mezi cheruby. A cherubové jistě jsou velice mocné bytosti. Máme o nich několik zmínek v písmu. A víme, že ďábel jako takový, jako andělská bytost, má jistě velikou moc. Ovšem v žádném případě nezdílí s Pánem Bohem, tak jako žádná stvořená bytost, jeho božské atributy. A jeden z božských atributů je svrchovanost, všemohoucnost, vševědoucnost, všudy přítomnost. A ďábel nic z těchto věcí nemá. Proto bychom nikdy neměli brát ďábla jako rovnocenného soupeře Pána Boha nebo někoho, kdo je schopen božím plánům nebo božím záměrům, řekněme, zabránit. Je to právě strach, který vyvolává nepochopení tohoto. Když je boží člověk plně vědom, kým je Pán Bůh, musí s ďáblem a jeho úklady počítat, ovšem nikdy nemůže propadnout beznaději, strachu či snad mylnému dojmu, že boží dílo nebo boží záměry mohou být díky působení Satana zmařeny.